Když lidé v městě Ninive začali hřešit víc a víc, Bůh se na to nechtěl dívat, nepomůže nic. Bůh našel tohle řešení, povolám Jonáše, jenže ten pryč uhání lodí do Taršíše. Jonáši, Jonáši, Jony, Jone, tak půjdeš do té Ninive, ano či ne. Jonáši, Jonáši, Jony, Jone, tak půjdeš do té Ninive, ano či ne. Chrupkal Jonáš pod palubí i přes bouři velikou, ta bouře nás zahubí, všichni bědujou. Měl Jonáš tohle řešení, hoďte mě do moře, Hospodin vás ochrání, je s vámi za dobře. Jonáši, Jonáši, Jony, Jone, tak půjdeš do té Ninive, ano či ne. Jonáši, Jonáši, Jony, Jone, tak půjdeš do té Ninive, ano či ne. Bál se Jonáš, že utone, však ryba spolkla jej. V příště tři dny nepříjemné, pak zas bude hej. Na druhý pokus Jonáš jde varovat Ninive, hned polepší se ti lidé, odvrátí Boží hněv. Jonáši, Jonáši, Jony, Jone, dík, že jsi šel do té Ninive, jsou tý milí.